Čau. Aby to jelo, tak musíš to dát úplně dolů. Hmm. Ale fakt to nepusť ani do prostředka, protože nikdy. Vlastně v začátku já jsem zkusil, co to udělá do prostředka, to hned začne přibližovat. Až úplně dolů, ať to jedeš až dolů, úplně dolů. A to tě stejně samo zabrzdí, tady to musí nějak předem brzdí. A ty poslední, ty vole, to já jsem byl vykloněný úplně z toho a pak jsem myslel, že ten vozík vypadne. Ale zkus to udržet úplně dole a jako, aspoň víte, že to fakt nevyletí, jo? Já mám 70 kilo, tak... Tak teda zkusit si vrchu, je to dobré, budete to mít natočené. No, ještě no. Takže já bych se pak podíval.